Ahoj, vítejte u dalšího dílu Fotolka. Nevím, jestli jsem slyšet, co je na Fobrataní, což nejsevnější stanice Jindřichova Hradeckých místních drah. Právě jsem přijel vlakem, který vždy odjel. A teď čekám na další drah za hodinu a víc, protože tady to byl normální vlak, klasický, lokomotiva Tučko a osobní vlakon. Čekám na Nautilu, což jsou modernizované vozy polské výroby. Jsou celkově čtyři a jezdí tady do Obrataně. Dřív jezdili i dolů do Bystřice, jezdí do Obrataně teď, protože tohle je opravdu zvláštní sec. Nástupiště je tamhle daleko, tamhle, ale výroby ne až tady. Normálně v Jindřiši nebo v jakékoliv jiné stanici, kde se na někdo otáčí soupravy, se přijede, lokomotiva přijede na druhý konec zástupiště, vrátí se zpátek a zase se přijede za soupravu. Tady to není. Tady vlastně je to tak, že vlak přijede do zastávku, vstoupí, zacouvá, objede to tady, připlí se k vagónu, ale z druhé strany a nacouvá na nástupiště. To je právě výhoda Nautilusu, který je mimochodem klasifikován jako tramvaj a dokáže 60, jinak normální vlaky jezdí 50, což je jako limit, který a pak lokomotivy 40. No tak Nautilus přijede, jednoduše zastaví, čeká na nástupiště, chvíč přijde na druhou stranu a odjede. Jinak ta kolová spojka, to je to nakolovací místo, je trochu daleko. Říkám, bylo to na poce používané 26, poměrně zarostlý. Jinak ono tady na tyhle trati na celý Jindřichov, kde s ním místní dráze nejsou žádné odbočky, žádné vlastně ty, jak se to řekne, žádné vlečky. Plánoval se vlečko ve Skřižovicích a pak zde bylo na Obratance vlečka, která měla navazovat na 14 metrů, tedy na 600 mm dráhu, to schod 600 mm, týho kamenlomu nebo něčeho, ale to už zaniklo. Jinak v Lichyben je zde poměrně hodně. Tady je to taková menší zastávka. Je pak třeba kamenice, tam jsou odstaveny zbytky kolivýho bagru. Napájecí věž pro kontrolu vedení. I když nevím, co je tady mají, když to není vedení. To je zrovna po Lichybkách. Ještě si, že to není tak častý provoz. Není to dobrý den. To bych asi měl co vysvětlovat, co tu dělám. Ale jako nic tu není, jezdí tu to jenom za hodinu, tak jako Lípka je zajištěná, snad. A těch lidí je méně to poměrně hodně, jinak pokud se ptáte, kde jsou to signalizační zakřísení v návěsti, tak ty jsou pouze na Obratance, zde jich poměrně hodně, a na Bystřičce, kam jezdím častěji, tady jsem po první životě, tak na pocit jsem se měl do Kamenice, tak těch je víc tady. Stejně jako zabezpečených přejezdů na Obratance jenom jeden v Jindřiši. Jinak pára sem nejezdí, jezdí do Černovic, ale teď už ne, protože Vysočina nevrací ty finance. Normálně nevracili, takže kvůli úspodám pouze do Nové Bystřice. A to dvakrát denně, dopadne tam, odpadne zpátek, protože pár jede maximálně 40, tím jak je to 30. A tady je tahle ta věc, když jsem celý jel, dvě hodiny, spojka. Tohle je normální železniční rozchod 1435, ty dvě krajní koleje,
ty vnitřní, já jsem se česá bosenský. Naposledy před 10 lety, co to bylo v provozu, jak tak tady jezdila normální souprava z Radce do Obrataně a vozil se zde chrot. V Radci se pouze nakládalo zboží a tady se to pak předávalo na normální vagóny. Jinak se to nepoužívá, kdyby, no, ten vlaky tady moc nejezdí, protože to odkradlí. Takže kdyby nějaký vlak jel a byla oprava, tak ho rád se dají na podvanky. Komotivu ne, ale vagóny jo. Odvezou to sem, tedy já musím vysekat všechny ty rostliny. A pak on jde po druhý krati s nějakou dieselovou komotivou. Jinak, když já jsem byl menší, třeba rok 2004, tak pár jezdila do Bystřice 6x denně, protože tady jsou 3 lokomotivy, takže jako hustší, ale teď už jezdili jenom jednou tam a jenom na zpátek. Jinak tady tahleta dráha je jediný pevný provozem v ČR. Jezdí i na jaře a v zimě jezdí. Jinak v zimě mě vlastně jezdí 2 páry vlaků dopoledne a odpoledne. Takže jako dopravovat zimě na jich třeba ten Bystřice lze. Já tady jdu k takovému depu, nebo k výtopně. Jinak tady na tyhle třetí je mnohem víc vytopen než na obdět na Jindřišce. Cestotokny Bystřice jsou pouze výtopny, kde teď muzeum Bystřici, tady jsou Lovětíně, pak jsou ještě tý Kamenice nad Lipou a ještě tady tak jako, nevím, proč to je takhle udělaný, protože asi v Radci tam mají pouze 2 koleje a dostačuje to tak ty vagóny. Možná i pár lokomotivy mají zde. Jinak páda nejezdí sem, jak už jsem klikala, ale ona nejezdí až do Obratné, protože by nevěděla kopec celou Černovic. Takže ona stavila v Černovicích a dál už ne, protože nevím, se tady to musela být nějaká kratší, ale tady to stoupání je velký. A tak no. Jinak ještě pár novinek, co se chystá, bude zaváděna v Praze nová linka, tedy nová autobusová linka, bude od Klína jezdit víc a má se měnit tramvaje, které už jsou vlastně změnění, tak budou další de facto, jinak uvažuje se o noční lince do Kunratic, tam vlastně teď jezdí 606 dvakrát za noc, v jednu tam a v jednu zpátek do Lidlovliho. Pak 511 v oblasti Šebedová, takže když se mějte, tak můžete plnit Krčký les a 511 je páteční noční linka, což vlastně vyrušovali obyvatel Šebedová, kde zastávka u dálnice je jakoby jediná zastávka v Kudlí Šebedová, kde stojí noční autobus. A nebo 504 na slidiště Krč. Jinak 103 zase má končit na Šebedáku, má jinak dozad 103 a kolejiční město mají být obstarávány 154. Má to být v Zlínu a doufám, že 103 ne končí dřív. Jinak jezdí v Praze nově dvojka, ještě zde jezdí, no v podstatě kromě 20 jedničky, zde jezdí všechny čísla od jednička až do 26, možná 20 jedničky jde obnovlí, 12 a další linky jsou upravené, ale většina jich zůstává tak, jak jsou. No, bych to tady pomalu končil, jak dneska s lidem přišlo, ve vlaku ne. I když jako docela, no než jsem dala do Kamenice, tak jako to přišlo docela slušně, ale teď
pěší trochu málo. Zrovna když já vystoupím, tak začne pěšet znova. Tak jo, čus.